A jste u nás poprvé, to je pár číslo jedna, teď pár číslo dva. Dobrý den, jmenuji se Šimon, to je moje kamarádka Petra a jsme z Prahy. A jste se taky Šimon. Poprvé. Šimone, nemáte strach z toho, co vás teď čeká? Tak samozřejmě trochu strach mám, kdo by neměl, protože konkurence je veliká, takže nevím, jestli se mi podaří říct natolik originální odpověď, která by byla správná. Navíc. Tak my jsme bohužel chtěli říct to samé, ale v tom případě odpovíme ostrou municí a zkusíme seriál První republika. Jak vás napadl ten Karel? No, já tuším, že jsou dva slavní Purkyňové, Karel Purkyně a Jan Evangelista Purkyně. A právě my jsme váhali, kterého Purkyňeho zvolit, takže jsme zvolili toho Karla a jestli to nebude dobře, tak budeme muset jít domů a těšit se na další díl. Tak Šimone, kdybyste řekl Jan Evangelista Purkyně, tak jste dosáhli na 60 bodů. To byla diletantská chyba, ano. Tak snad to vyjde příště. Budu se na vás těšit, skutečně dostanete šanci zase v příštím díle. No a s Miroslavem a Janem jdeme do finále. Dopadli minule. Minule se nám sice podařilo postoupit do rozstřelu, ale potom jsme byli nuceni příliš riskovat a to se nevyplatilo, protože odpověď vyprávy nám vzali protihráči a potom už jsme trošku ztratili hlavu. Petro, máte radši české nebo zahraniční filmy? Radši české filmy. A máte o nich dobrý přehled? Moc ne, protože já mám dvě děti, takže na to není čas. Máte nahraných 32 bodů? No, já to spolíhám. K tomu, abyste... My zkusíme Daniela Ortegu a měla by to být Nicaragua. Jste si jistí? Jsme. Mám pocit, že on tam vládnul už nějakou dobu předtím a vrátil se potom v tom roce 2007. Co byste s tou částkou udělali? Tak o tom jsme zatím neuvažovali, protože ty ušel. No tak já jsem o tom zatím neuvažoval, ale... Já bych rozhodně koupila něco dětem, manželovi. No, tak já nevím... Zbylo by něco pro Šimona? No jasný, že já půl na půl. Šimone, co vy byste si třeba pořídil? Tak já nevím, co bych si pořídil, protože je, jak se říká, je těžké porcovat medvěda, který ještě běhá po lese. Děkuji.